Nemůžeme zapomenout na čtyřgólový koncert Bohemians, tentokrát proti Mladé Boleslavi. Jeden gól krásnější než druhý, ten mimochodem druhý byl asi nejkrásnější. Uvidíme za chvilku v podání Jana Kovaříka, trefili se Matouše Kovařík, Prekop a ještě v nastavení také Václav Drchal. Nejde jenom o ty výsledky, ale o ten herní projev. Co se to stalo s Bohemkou? Já myslím, že Bohemka je teď na takové té vlně, na té euforii. Přiklání se, nebo ne, nechci říct štěstí, ale prostě ty goly jim tam padají a čtyři goly jako nádherný. Honza Kovařík, to asi možná gol roku. Ale nebyl to jenom tady ten zápas, oni už tak hrajou delší dobu a myslím si, že třeba i ten zápas, jak hráli vlastně pohár na Slávy, tak taky to bylo jako z obou stran krásný fotbal, reklama na fotbal, takže myslím si, že Bohemka je po právu nahoře. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.